Hudební galerie Stanice Vltava přináší dnes další výběr české romantické hudby 19. století. Uzavřeme ji teď s významnou osobností pražského kulturního života ve 40. až 60. letech 19. století a také druhým ředitelem Pražské konzervatoře. Jan Bedřich Kittl žil v letech 1806 až 1868 a z jeho díla měla největší úspěch opera Bianca a Giuseppe aneb Francouzové před Nicou na libreto Richarda Wagnera. My si dnes poslechneme Kittlovu symfonii číslo 2 S-dur opus 9 zvanou Lovecká. Symfonický orchestr Československého rozhlasu v Praze řídí opět Josef Hrncir. Thank you.
Thank you.
V letech 1843 až 1865 působil Jan Bedřich Kittl jako druhý ředitel Pražské konzervatoře. Stanice Vltava právě uvedla jeho symfonii číslo 2 S-dur zvanou Lovecká, zahrál ji Symfonický orchestr Československého rozhlasu v Praze s dirigentem Josefem Hrncířem.